Ahoj, cože to je ta sakrální autorita? Sakrální autorita se ukrývá v tom našem sakrálním centru, v tom druhém čtverci od spodu. A jak se tahle sakrální autorita projevuje? No, projevuje se rychle. Sakrální autorita je rychlá. Můžou jim pouze generátoři. A mají zhruba 34% lidí na světě, plus minus, samozřejmě se to mění. A je to druhá nejčastější autorita, kterou můžeš mít. Tahle ta autorita, jak jsem řekla, je rychlá. Mnohem rychlejší než třeba ta emocionální. Nepotřebuje si věci nacítit, jedná v reakci. Protože tuhle autoritu mají generátoři a ty potřebují jednat v reakci. Takže jak se to projeví prakticky? Může se to projevit třeba tak, že ležíš na gauči a koukáš třeba z okna nebo koukáš na Facebook, scrolluješ prstem a najednou něco uvidíš, nebo někdo přijde do místnosti a něco ti řekne. Přítel, manželka, děti, cokoliv. A tam ležíš a jsi v takovém tom svém klidu, teď jako odpočíváš, koukáš a tam přijde ten podnět a ty na něj reaguješ. A najednou cítíš v tom těle tu reakci, to, že najednou tam přišla ta energie a ty se spojil s tím podnětem a chceš jít a udělat to, co řekl ten člověk, udělat to, co jsi viděl na Facebooku, třeba tam bude zrovna nějaký poutač plakát na to, že bude nějaký koncert a úplně cítíš vlastně v sobě, v tom svém těle, že jo, to je to, kam já chci jít a na to reaguješ. Takhle se projevuje sakrál. Takováhle je sakrální reakce. Pokud máš sakrální autoritu, tak ti ještě moc může pomoct v rozhodování, odpovídat na uzavřené otázky. Když ti někdo bude dávat otázky, na které odpověď ano nebo ne, tak to budeš mít moc rád. A ještě skvělý je třeba používat takzvané sakrální zvuky. Sakrální zvuky jsou Takže můj syn má sakrální autoritu a velice často to slyším, jakože, jak bylo ve škole. Na to mě řekne dobrý, nebo takovou nějakou neutrální otázku. Je lepší se ho zeptat, bylo to ve škole dobrý? A už jsem snížila z nároku a nečekám, že to bude dlouhá rozvinutá odpověď, ale to vím, že je prostě ten jeho sakrální zvuk, to, čím mi vlastně odpovídá nejvíc, čím se spojilo tého sakrální centrum, ta jeho autorita a vím, že to je přesně ta odpověď, kterou teď potřebuju slyšet. Takže když máš sakrální autoritu a chceš dojít k nějaké odpovědi a nevíš se rady, tak buď někoho popros, ať se tě ptá, abys mohl odpovídat ano nebo ne, a nebo někoho popros, ať se tě ptá a můžeš reagovat těmhle sakrálníma zvukama, tím A ideální ještě je, když to hned to první není to důležitý. Takže když bys potřeboval vědět, jestli máš jet na nějaký koncert, tak ať se tě kámoš nezeptá hnedka, jakože jestli jedeš s náma, ale ať se tě zeptá, jak jsi měl v práci a co včera doma a co říkala tvoje stará, nebo něco takového. A až třeba čtvrtá, pátá otázka je to, chceš jet s náma na ten koncert. A ty jak vypneš tu hlavu a teď jako budeš to nebo jo, ne, tak najednou ti to prostě dojde úplně sam. Ucítíš tu reakci v těle, odpovíš tím sakrálním zvukem a budeš vědět, že tohle je to, co ty potřebuješ. Takže takhle se projevuje sakrální reakce. Budu ráda, když nám napíšeš, jak to máš třeba zrovna ty. Ahoj!